Tak já vás zdravím, já jsem Dráženka a máme tady druhý díl toho. Já to musím rozdělit takhle na dvě videa, protože to první už má 40 minut, jo? Stříhal jsem ho dneska ráno. A já vám někdy doporučím, vemte si něco. Někde si něco vemte, zkuste, někde, já nevím, u popelnice, až najdete něco vyhozenýho, třeba takovejhle kávovar. A zkuste si něco rozebrat, rozkompletovat, nemusíte zasahovat do elektrického zařízení, přímo do, jako přímo do stroje, to nezasahujte. Ale zkuste si z toho sundat z něčeho už jenom ten kryt. Jo, sundat a zpátky nando. Si myslím, že to za chvíli vemete a hodíte do popelnice, jako. Nebo to k té popelnici přinesete zpátky, protože to je jako kolikrát něco zase zkompletovat zpátky, hrko, kam já jsem dal tu... Takovej ten nesmysl tady jsem měl ještě. To patří takhle sem, jo, aby tady... Nenatekla voda do elektriky, tak. Tak, a já si vemu šroubky. Já jsem myslel, že žiju v domnění, že tady mám někde vlhčený ubrousky, těma by se to pucovalo pěkně. Tadyhle, jsou tady, jsou, jenom jsem blbá a slepá, tak. Sice jsou odličovací, ale to vůbec nevadí. Takže se... Výborná věc, když chcete něco umejt a nemáte vodu nebo něco, tak prostě tyhle ty vlhčený ubrousky, odličovací, dokonalý, prostě jako skvělý, jo, tyhle ty ubrousky, dokonalost. Takže jsou tam, co jsem tam udělal, jo, teď to pucuju, takže jsou tam nový hadičky kávový, jo, kávový jako co vedou to kafe, jo, snad jsem je zapojil dobře. Já teda doufám, že jsem ty hadičky zapojil dobře, no. Teď si zákazník bude myslet, že jsem koupil novej kávovar. Takže ten se leskne. Dívejte se, jo, to přední čelo. Normálně se v tom vidíte. Tak. No a já zkusím teda zkompletovat... Udělat tu kompletaci teda, no. Je tam. No. Tak je možný, že mi zbyla teď ještě tu na šroubku. Tak.
pokojné nebe. Tak. Určitě lítají. Taky mi zbyly dva šroubky, no. Tady, kde smrti se slistnáčí musí. Taky mi zbyly dva šroubky od někud, ale kávovar drží pohromadě, no. Si budu muset vzít ještě prodlužku. Teď už to máš, Linka, docmi se koukej. Probíhá údržba. Něco je špatně. Hlásí to chybu. Vždyť tak dobře vysílá tělecky. Tam je někde chyba. To hlásí to chybu, ale proč? Musíme do toho nalejt vodu. Ty vlevo, z toho teče voda. Ty vole, tam jsem někde blbě zapojil hladičku, má z toho teče voda. Aha. Tak to je paráda, no. Takže je tam někde chyba, já už vím možná. No nic, no. Takže to dopadlo tak, že kávovar prostě někde teče a hlásí chybu. Takže jo. Takže znovu rozebrat. Teď se podívejte, jak je jednoduchý, jo, jak krásně je jednoduchý, když víte, jak se to rozebírá, jak jsem tady se s tím zápasil, já jsem se do toho nemohl dostat a podívejte se, jak jsem se teď toho dostal. Jo, prostě tady dva šrouby, tady dva šrouby, tady dva šrouby, a pak se to veme a jenom se to slíkne jak holce kalhotky. Jednoduchý, jak holce kalhotky. Naprosto hladce. No. Vzal jsem si svářecký stůl, protože
tenhle ten stolek můj je malej a já když toho sundám ty díly, tak já nebudu vědět prostě vůbec, budu tady zase lítat jak nemocný dítě po celý dílně a nebudu vědět, kde co je a já nevím, proč to tady teklo. Jo, to je právě ten problém, vy zase nevidíte, co tam přímo jako dělám, no. Tak. Tady je kávová hadička. Jsou to zapojený všechny, jo. A teď jde o to, jestli jsou dobře. Tak. Zkusil jsem tady něčím, já nevím, tadyhle kontakty jsem zkusil. Jo, určitě já to mám v elektrice, já do toho nebudu rejpat. Jo, tady jsem zkusil, jaké přitáhneme jenom ty kontakty. Třeba to jenom hlásí chybu na základě těch kontaktů. Tadyhle to jsem všechno přimáčk. Tadyhle jsem přimáčk, tady jsem přimáčk tyhle ty kontakty. Jo. A tadyhle jsem si pohrál nějak s tím čerpadlem, tady jsem dal pryč, to nevím, odkud tam tekla ta voda, to by mě fakt zajímalo. No ale... A ono to funguje! Podívejte se, ono to jde. Tak kde je chyba, tyjo? Naplňte nádržku vodou. No tak nic, já to jdu zmontovat a zkusím tu nádržku vodou, ale uvidím. Se zjavej, co to udělá, no. Tak přátelé, tak já jsem přišel na to. Ona chyba není v hadičkách, nebo možná v hadičkách chyba bude. Chyba je v tomhle. Že ono tady z té nádobky, tady z toho, to nenateče do té hadičky, aby si ten kávovar tu vodu vzal. Takhle to je. A možná zkusit přehodit ty hadičky. Tuhle dá dolů, tu nahoru. Ještě zkusím přehodit ty hadičky. No nic, no. Jako ten je na žmach, ten ručník, že jo? A kávovar furt jako protejká, jo? Prostě tady v té nádobce je voda, jo? Tady. V tom kalíšku, ale nezateče prostě do hadiček, jo. A takže já nevím, co dělat, no. Jsem si myslel, že mám prvně popozvednutý kryt, jo. Támhle, ten kryt. Nemám, sedí tam dobře, tak jsem to rozebral, vždycky takhle vemu a takhle tam už tam prdličku cmrdnu vody, jo, a Nejde. Tak nevím. Tak já to teda vyčistím, když to mám teda... A hadičky jsem vyčistil. Tady tu síťku. A jak je to sítko, to jsem vyčistil. Celou tu nádobku jsem ji protah tím drátkem, pěkně jsem to celý vyčistil. Hadičky jsou pěkně průhledný, všechno. A furt to nejde. Jo.
Zkusil jsem i přehodit tady ty dvě hadičky a to je taky marný, takže to na to taky nemá vliv. Zkusil jsem tuhle tu hadičku, která vede od tohohle čerpadla, dát dolů a otočit to, protože já si nepamatuju, jak je to zapojený. No snad to bude vařit kafe. Snad jsem ty hadičky zapojil, ty nový, co jsem tam dal, zapojil dobře. Jo. Jinak nevím, no musím s tím bojovat, no. Tak, pane vrchní, jednoho panáka. A nic? Nevyteče to do toho. Proč se tu hodičky nenateče? Nevím proč. Ne. Vůbec prostě. Ne, nepohne se to, nepohne. Já to vycucnu tím kapesničkem teda. Ale prostě ne, nevím. Já tam zkusím strčit ten drátek. Se dívejte, jestli tam projde ten drátek, počkejte. Teče to do toho, neteče? Ne. Tak. To je co riziko? Nalejte toho vodu, nechat to rozmontovaný a zapnout do elektriky. Ale jsem rád, že jsem spravil tu chybu, no. Teď ještě spravit tu druhou, tu vodu a... Nádržku na vodu. No. A když tam dám nádržku na vodu, tak to prskne. Že bychom to už spravili, protože to normálně reaguje a nikde voda neteče. Ale nikde z toho voda neteče, tak to bylo asi tou síťkou. Tak, já naleju vodu do stroje. Voda v tom drží.
Naplňte nádržku na vodu, teď tam je. Umístěte 600 ml nádobu pod parní trysku. Aha. 600 litrovou nádobu. On asi 600 ml nemá, ale to nevadí. Údržba. I tam je voda, blbečku. A zase, ta samá chyba, co byla. Probíhá údržba. Krups. Naplňte nádržku na vodu. Máme. 600 litrovou nádobu máme. No. Tak to nám dlouho nevydrželo. A dělá to pokroky, nehlásí to chybu hned po zapnutí, ale... Teď to není kávovar, teď je to pekelný stroj. Probíhá údržba. Nádržku na vodu, ta tam je. Tak nevím, co mám ještě jinýho ještě udělat. Teď je tam vody dost. Jo, já tam nemůžu nalejt. To tam přece nemůžu nalejt pro boha 100 litrů vody. A mi neříkej, že tam musím nalejt 100 litrů. Tak. Už je tam 3/4 nádrže, už je skoro plná. Máme, pod trysku, máme. Ale tam je vody dost! Nevím. No nic no. Tohle vypnem. Když píšu, oj to vypnu, už to připojovat nebudu. A dál nevím, co s tím jako. Nevím, takovouhle chybu tu tady hlásí a... Jak vidíte a prostě... Nevím, no. Naplňte nádržku na vodu. Víte, ta voda tam je. Tak. Jinak já nevím, nevím. Naplňte nádržku na vodu, probíhá údržba, furt to samý dokola. Taky si mám blbě zapojený ty hadičky. Jo, čerpadlo v obráceně a takový. Jo, že tadyhle od té trysky ta hadička má jít jinam, než měla jít jiná.
Možná, že jo, od té trysky měla jít dolů a já ji mám od trysky tady nahoru. No nevím, ještě se v tom pohrabu, ale zase i zítra, dneska jdu na grilovačku. Takže jo, takže zatím u drátěnky už nebudu točit třetí díl, takže u drátěnky někdy čau.